tohle je jenom taková zajímavost. Už dlouho jsem přemýšlel nad tím, jestli by šel profil křídla, více či méně složitý, vytisknout, to víme, že jde vytisknout, ale jako váza, to znamená bez jediné retrakce. No a tohle už je takový stav, který už možná i poletí, aspoň to křídlo. Krásný klenutý profil, NACA něco 0,9 nebo kolik teď z hlavy, nevím. No. A tohle skutečně, včetně těch vnitřních spěr, je vytištěné jako váza. 3D tiskaři ví, že jo, no, váza. No. Vytisknou se dole 2 vrstvy spodní, to je proto, aby to drželo tvar. Ony ty díly se pak budou prostě lepit na sebe, navlékat na uhlíkové trubičky a lepit na sebe. Čili vytisknou se 2 vrstvy a pak ta tiskárna jede, jako kdyby tiskla vázu kolem dokola, s tím, že to není tak, že vytiskne vrstvu, osazet se, posune, další vrstva, posune, další vrstva, posune. Ale když tiskne vázu, tak ta tryska jde pořád dokola a ta podložka kontinuálně bez zastavení pod tou tryskou pomalinku jede dolů a uhýbá ji a tak se to vrší vlastně bez zastavení, bez švu, se to vrší nahoru. Jo? No. A nemusím prostě řešit retrakce a dají se tak udělat opravdu lehoučké profily. Jo? Tohle je navíc stěna 0,3 mm. Normálně ty modely mají, ty 3D tištěné modely od 3D Labu mají stěnu 0,42, tohle je 0,3. A tady je místo. Na jednu trubičku, na další a na další. No. Tak jenom taková tiskařská zajímavost. No. Teď vám ukážu, jak to vypadá, když to tu vázu skutečně tiskne. Tak je to historický profil NACA 6409, už jsem se podíval. A tady vidíte, jak to tiskne, jo? Čili, dívejte na trysku, jo? Jede smyčku, nikde nezastavuje, nikde se nevrací, žádná retrakce. Nekonečná smyčka, nezastaví se, nečeká, až nejede další vrstva. Furt jede kolem dokola. Až dokud to nevytiskne. Prostě waze mode, váza mode. No. Takže jsem si to křídlo vykonstruoval tak, aby to šlo takhle vytisknout. No. Je to už několikátý pokus. To je zatím nejnadějnější. Ale hlavně jsem si chtěl konečně udělat nějaký hezký klenutý profil. Mně se hrozně líbí. Klenuté profily jsou samozřejmě, mají své výhody a nevýhody, hlavně nejsou vůbec rychlé, ale to mě třeba vůbec nevadí. Takže tak, váza mode. Tak, čau.